No, tak vážení posluchači, takže museli jsme narychlo honem odjet ze služební policie České republiky, protože najednou policie České republiky, aniž by nám to řekla, protože my jsme tam přišli jako zástupce vyjednávat o tom, aby prostě neobtěžovali tuto provozovatelku, tak policie v tichosti zatím vyslala všechny hlídky do tohoto lidového domu a teďka pravděpodobně tam provádějí nějaký úkon, takže jdem dovnitř. Takže teď se podívejte, kolik aut tady vyjelo a my jsme se přišli s nima domluvit na policii, aby tady tomu všechnímu jsme předešli. A co udělá policie? Skrytě za zádama prostě vyšlé hlídky, tak jdem a budeme to tam zase šikanovat. Takže dobře si všímejte chování tady této policie. To už jsou fašisti. Dobrý den. Natačujte, ale všechno, kurva, já dělám malý pokoj. Dobrý den. Dobrý večer, no, co se vidět, pane? Jo. Ještě jednou. Kdybyste odpadl láska, podle platného nařízení ministerstva zdravotnictví, buďte tak hodný, jestli chcete se tady zdržovat se mnou komunikovat, nasaďte si ochranu dýchacích cest, nejlépe roušku nebo obdobný předmět. Buďte tak hodný. Když to nenasadíte, tak jste podezřeli minimálně ze správného deliktu nebo přestupku a budu vás muset nechat oznámit příslušnému úřadu. S tím nemám problém, ale budete se mnou jednat nebo nebudete? Budu s váma jednat, pokud budete dodržovat pravidla hry, pane, a zákon. Tak, dívejte, když si ho nenasadím, jestli se mnou budete jednat nebo ne? Když si ho nenasadíte, tak ohrožujete lidi kolem sebe, včetně mě, takže já nemám důvod potom s váma jednat. Dívejte se na stečku na Spolčíkovou, vemte jí klidně do záběru. Ona je z vás vystresovaná. Není vystresovaná. Ten normální šikovná ženská, která chce podnikat a má současné dobré problémy, ale bohužel zákon se musí dodržovat. Takže buďte tak laskav. Nasaďte si ochranu dýchacích cest, abychom se mohli bavit i nadále. Takže zatím děkuju. Tak musíme za něm letit, protože to je prostě... Víc na hlas. A to musím nasadit, protože jinak si mohli tam nebude. Tak já si to teda... Můžete teda mít? Tak pojďte. Ale není zakryto, to je... Já to nevidím, já špatně vidím. Je přístupno, 255, 254. 255, 254, tak. Takže tímto vám oznamuji, že jste se právě dopustil trestného činu mučení. Protože mučení, protože zakrývání... Nasadte si zadně, pane, ochranu dýchacích cest i na nos. Já kdybych nezastupoval paní... Děkuju vám. Tak ano, ale tímto vám oznamuji, že jste se právě dopustil trestného činu mučení, protože zakrývání dýchacích cest je metoda mučení, ano? Jestli to nevíte. Takže to je za první. Teď se vás zeptám. Děláte tady úkon nebo zákrok? Prověřuji okolnosti nasvědčující tomu, že zde došlo ke spáchání přestupku nebo správnímu deliktu. Proč se ptáte? Já se ptám, že děláte. No protože pokud děláte zákrok, tak já vám do toho nemůžu mluvit, pokud děláte úkon... A já se vás teď zeptám, pane. Vy tady se mnou jednáte proč? Proč? Protože zastupuji provozovatelku tohoto pohostinství. No ale já nemám ten pocit. Jak to, že ne? Nemám ten pocit. A důvod? Máte platnou ověřenou plnou moc? Ano, ano, ověřenou plnou moc. Tak můžete pak laskává, předložte mi. Počkejte, moment. Takže můžu vám nastupovat? Jo. Já tu plnou moc přijímám, stačí vám to? Jistě. Výborně, improvizace?
Ne, tady to máte i na papíře. To není žádná ověřená plná moc, vážený pane. Ale pojďme se bavit věcně, v meritu věci. Tak. Co vy máte dneska na srdci? Neboť my tady provádíme vlastní šetření, prošetření, prověření, dokumentování a musíme dbát toho, aby byly zákony České republiky dodržovány v nezbytném rozsahu, když je páchano jakési nesprávní nebo porušování zákonu v nějakém rozsahu. Já se vás ptám, děláte úkon nebo zákrok? Já vám nejsem povinen odpovědět na tuto otázku. Na tuto otázku se mě může ptát pouze můj nadřízený nebo kontrolní orgán. Pojďte na další otázky. No nemůžu, protože pokud děláte zákon, tak já vám do toho nemůžu mluvit. No vidíte, já se nejsem povinen se vám zpovídat, takže pojďme dál. Promyslete si dobře, pane, co po mně ještě chcete, neboť marníte neskutečně můj drahocenný čas. Tak, já při vší úctě k vám jako člověku se vám budu ještě chvilku věnovat posledně. Ale opravdu, teď si tady děláme svou práci, byť ukazujete nějakou neověřenou plnou moc s plnomocenou paní provozovatelkou, ale já si dělám svoji práci. Vy, pokud něco máte, tak já na závěr se vám ještě pověnuji. Paní provozovatelka teďka řekla nahlas, že souhlasí se zastoupením. Můžete tady zůstat, prosím vás. Ale nemůžu, protože vy nejste ten, který by mi to diktoval, vážený pane. Ne, já vás a za další, s paní provozovatelkou jsem již projednal, Etický kodex policie České republiky hovoří o tom, že se musíte zastávat i práv občanů. A šetřit maximálně objektivně, aby se nikomu nenabřovalo. Proč jste udělali takový podraz, že když jsme byli na policejní stanici, že jste přijeli sem za zády? Celou dobu jsme tady byli, čekali jsme, vy jste to věděli, když tady nejsme, tak vy přijedete v takovémhle počtu. Já se vás zeptám, co vypadáte, co lžete, že jste něco projednal s majitelkou. Já jsem se teď zeptal a ona odmítala cokoliv s vámi mluvit. Takže no, co říkáte? No jenže vy než jste si tady dorazil, vážený pane, tak jsem s ním všechno projednal. A bavte se se mnou slušně, prosím abych vás. Já i nadále se s váma bavil slušně. Prosím vás, já se vás zeptám, projednával tento příslušník s vámi něco, nebo jste odmítla to? Neprojednával, jenom... Co se vás ptal, nebo co vám říkal? Nahlas, prosím vás, ne? Ne, nebojte se. Pánové, nemanipulujte se zdravím této dámy. Opravdu, nemanipulujte se zdravím této dámy. Zapojte zdravý rozum a pojďme se bavit ve věcné rovině podle zákona. Já si natolik vážím, že se vždycky budu tady v tomto podniku chovat v souladu s zákonem a korektně. Tak, chovejte se takto na podobě. Takže budete se vám vytvořit. Až na to přijde zadat, tak chcete. Co vy děláte? Já stojím. Já jsem přišel na jedno pivo, tak se uklidněte vy, kurva. Můžu se zeptat, co se tady děje teďka? Protože jsem debilý. Neprdele. Když mi do piče. Pani Vyšorová, jak se teda jmenujete v tím příjmení? Já to mám úplně napsané. Thank you.
já jsem vás tam, já tu paní teďka zastupuju, ona mi dala pohled. Já jsem vám to řekl. Ještě jednou řekněte to na kameru. Jsem vám to řekl. Řekněte to ještě jednou. Jste to slyšel. Je to slyšení kamera. Nebudu se opatovat. Takže vy chcete to... Pani, my to Thank you.
Tak já tady zastupuju paní, vy jste si se mnou ještě nebavili. No však teď jste měl právě prostor. Všichni no tak... to viděli, že jste teď měl prostor. Jak je prostor? A vy jste říkal, že čekáte na kameramana, tak já nevím, jestli jste v reality show nebo kde. To je váš problém, pane. Tak chcete něco zjistit nebo ne? My jsme zjistili vše potřebuje, co potřebuje. Mohu se zeptat já za KTV jenom na jednu věc? Nevím, kdo to je, nebo co to je KTV. Dobře, ptám se vás za osobu Ivana Smetany. Na to mám právo, ne? Co máte na srdci? Proč když jsme byli na policejní stanici, proč jste nepočkal na to, abyste mohl dořešit? Proč jste udělali tuhle tu akci za zády? Přišli jste vy na policejní stanici sami, nebo vás tam někdo předvolával? My jsme přišli sami. No. Protože přišli jsme na základě toho, že když tady nikdo s paní Tamarou není, tak tady jsou policajti třikrát, čtyřikrát, pětkrát denně. Ona je z toho stresovaná. Vy jste se snažil v tom hovoru před chvíli prostě hodit tu špínu na nás, že my s ní manipulujeme. Nechte mi domluvit. Nechte mi domluvit, mám na to právo. Ano. Jako občan. Ano. Takže, v podstatě ona je stresovaná. Ano. A zastupuje ji pán tady. Ano. A proto, protože když tady je někdo s ní, tak sem policie nevejde, protože ví, že tady je kamera. A neříkejte, dneska tu nikdo nevešel. Dneska tu nikdo nebyl, my jsme tu byli od začátku. Tak kde jste byli, chlapi, když tady potřebujete být pořád? My jsme tady od začátku. Lžete. Děkuju, mějte se. Naschle. Jako zrovna mi to potřebí, to nějak dokázat nemám, jo, ale já potřebuji, nejsem... Co? Já bych to dala, jak bych to dala, jak bych to dala, jak bych to dala, jak bych to dala. Já mám něco cestování o Ukrajině, Rusku jsem byl, jako ne, pak ne, já jenom chci říct, jako že globálně, tak já nějaká tam být paní Fiata, ale já myslím, že staré budu, jako je nevíc pohodě, protože já se na to zpracávají, ne, protože vítám se sebou zaším, to Já jsem se ponad naši a měla pivo? Jako, co se dalo? Tak
Takže vážení přátelé, 20 policistů a 2 psy. To je výsledek. Ale kurva, nezvíte do píče pivo, vole. Tady je o jiné věci a to kurva tak ten posiček ještě. Takže vážení diváci, viděli jste tady teďka podraz na právního zástupce tady paní provozovatelky, protože my jsme jeli na policii i vysvětlit, proč ta paní provozovatelka tady bude otevírat, z jakého právního důvodu, podle zákona, a místo toho, aby se s námi začali vyjednávat, tak velitel poslal zásahovou jednotku semka do restaurace, kdy jsme tady nebyli, kdy jsme se chtěli domluvit, dát mu všechny podklady, tak poslal jsem psovody a já nevím co všechno a dělali zásah tady na této provozovně. Takže jsme se vrátili a ten příslušník, ten velitel, vůbec s tou majitelkou nemluvil, řekl, že s ní mluvil a tak dále, se mnou se vůbec nechtěl bavit. Takže vážení, toto byl zásah fašistické jednotky. Vážení přátelé, to bude asi dneska všechno z Lidového domu v Třinci. Mějte se krásně, kdyby se něco dělo, budeme vás informovat.